Takže na rozhovor Sergi Hončarenko. Sergi, dneska výhra 3-2, ale nakonec jsme se trošku o to vítězství strachovali, přestože jsme vedli 3-0. Co k tomu? No, jakoby kontrolovali ten zápas plný, jakoby úplně. A zatím jako já nedal penaltu a zatím jakoby trošku znervoznili a jedna a druhá penalta, myslím, co trošku rozhodčí ztratil jakoby kontrol nad zápasem a jakoby, ale dobře to vyhrali, to hlavně. Cenné vítězství, nicméně ta tvoje penalta, co k tomu říci, my jsme měli 3-0, jo. To bylo na 4-0 by to bylo. Jo, já myslím, co. Nedali, kopl jsi to podle svých představ, asi ne. No, jasně, jakby já dal penaltu, myslím, to zápas na tom skončil se, ale já jakoby nedal je. A chtěl jakoby dát ten první gol jakoby v novém týmu, ale to jakoby na nastupní zápasy zůstalo. Byl to dobrý zákrok brankáře nebo špatný kopnutý z tvojí strany? Špatný kop. To určitě, jak to nedaje u penaltu, to je určitě špatný kop a nedobrá hra golmana. Kolik jsi nedal penalt v životě? To perša. První můj jako netočný gol. První, co jsi nedal? Jo, co nedal. A kopal jsi hodně? Jo. Kopal jich určitě za 10 kopů, tak je 100%. Takže nevadí, každopádně vítězství, děkujeme za rozhovor a přejeme hodně štěstí do dalších kol. Jo, děkuji vám.